Pepo, když se vrátíme ještě k tomu poslednímu zápasu s Ústím, který jste vyhráli, tak jak se změnila atmosféra od té doby? Tak samozřejmě je to o něco uvolněnější a důležitý pro nás byly ty 3 body, protože jsme hráli doma se Slováckem a tam jsme chtěli taky 3 body, tam to nevyšlo a prostě věděli jsme, že s Ústím to prostě musíme za 3 body zvládnout, i když třeba ta hra nevypadala úplně bůh ví jak, že jsme tady odehráli lepší zápasy proti Teplicím nebo proti Bohemce, ale bohužel tam jsme nevyhráli a nakonec proti Ústím to dopadlo zaplať pánbu za 3 body a bůh ví, jak jsme ale nehráli. No. S Jabloncem to bude opačná situace. Tam asi budou hlavně obránci mít víc práce, protože Jablonec hraje výborně, navíc doma střílí hodně gólů. Tak víc práce, tak ono to Ústí, my jsme museli hrát dopředu a museli jsme se taky starat o defenzivu a ono nikdy je pro ty obránce lepší, když celý mančat hraje dozadu, než když vlastně se musí ještě do toho útočit a všechno, ale to určitě vím, tak Jablonec má kvalitní mančat a musíme dobře bránit, nesmíme dostat rychlýho gola a zkusit nějaký break nebo nějakou standardku, aby se nám povedlo a říkám, i v Jablonci se může vyhrát. Pro tebe bude to ještě zajímavý zápas, vzhledem k tomu, že jsi tam dřív hrál? Tak určitě, tak já se na ten zápas těším, protože jsem tam zažil 6 krásných let a na Jablonec budu vždycky v dobrým vzpomínat a znám tam ještě Jošku Webra a Loučku a celý to vedení vlastně, takže já se na ten zápas určitě těším. Teď před zápasem je jasným favoritem Jablonec, to je opravdu neodiskutovatelný, ale přece jenom v zápase to může být jinak, což jste ukázali i v Plzni, že jste sahali po bodu. Tak já nevím, čím to je, ale nám se hraje proti těm silnějším soupeřům líp venku a doufám, že to potvrdíme a že budeme mít třeba i štěstí a můžeme si nějaký ten bod přivést tam odsaď. David Lafata, jak se brání? Jak těžký je ubránit Davida Lafatu, který se pohybuje na velkém prostoru? On vlastně hodně toho naběhá během toho zápasu. Tak tam bude důležitý uhlídat ty strany, protože oni kombinujou, dostanou to vlastně na kraj a hnedka tam letí center a ten David tam vlastně ve sprintu nabíhá, takže ono to nebude chtít jenom pokryt Davida Lafatu, ale i ty strany ošahlí s Kovaříkem výborný centry a budeme se na to podívat všichni.